Jdeme se u dalšího výkladu, milí střelci, a spolu se podíváme, co vás příští týden čeká. Tak jo, jdeme na to. Konečně máte nějakou finanční stabilitu. To, že jste dosáhli nějaký tolerance u nějakých lidí, u nějakých osob, je pro vás velký vítězství. Je to vlastně prakticky splnění tajného přání, že konečně vás lidi uznávají, tolerují, respektují, že vám do toho života už tolik nezasahují, že vás nechávají dělat vlastní chyby, vlastní rozhodnutí, že konečně ta komunikace se svým okolím už není taková vyhrocená, že už to není na takovém vyhrocením a bodu mrazu, kdo z koho, tahání se o slovíčka, přetahování se. Konečně máte pocit, že si můžete trochu oddechnout. Že konečně se můžete více realizovat v tom životě. Ale nějaký lidi přesto si myslí, že třeba ty peníze takový nemáte, že je to jenom nějaká zástěrka, aby vám dali pokoj. Tímhle tím by jsem se asi tolik asi tak jakoby ani nezabýval. Spíš jakoby to, že je tu někdo z vaší minulosti, kdo pořád jakoby má potřebu, je to jedna osoba, která má pořád potřebu vás jakoby sledovat, jak se v tom životě vyvíjíte. Je to někdo z minulosti, vaší minulosti. A teď jakoby tohle, co máte ve svém životě teď momentálně, tenhle ten stav, tak jakoby on ho přehodnocuje na svůj stav. Tak jako má tohleto, teď má to nějakou tu finanční stabilitu, nějaký splněný přání. A já mám co teda z tohohle? Ta osoba pořád musí mít nějaký pocit, že z vás pořád něco chce mít. Ale přitom vy už skoro nejste v kontaktu, vy už se nevídáte, vy jste několik měsíců jste o sobě neslyšeli, vy tuto osobu nevyhledáváte, to je podnět této osoby. A já nechápu, jakoby proč, protože to je nějaká závist, to je něco. Mně to přijde, že tato osoba celou dobu čekala na něco, až vy tady budete mít nějaký ty peníze. Začne se vám dařit, aby mohla přijít a zase vám to nějakým způsobem vzít jenom pro sebe. Tak já se teďko nemám dobře, i když se tady jakoby snažím a pořád se nemám dobře. Mám pocit, že byste k tomu přišli jak slepým houslím. A teď nejedním nějakým způsobem si tohle, to, co vy konečně máte, za co jste bojovali, co jste se těžce viděli, což ta osoba samozřejmě nevidí, jo. Ona vidí už jenom tohle. Nějakým způsobem vás sleduje, nějakým způsobem se na vás i vyptává, chodí po lidech a nějakým způsobem z lidí tahá nějaké i informace. Nevím, proč to ta osoba dělá. Jaký hluboký záměr ta osoba vůbec, jakoby, vůbec má. Jo. Ale myslí si, že jí dlužíte prostě pomalu svůj život, že jí dlužíte nějaký peníze. Přitom to je scestný. Vy přeci nedlužíte jakoby nic této osobě. Ona jakoby vás vinila za to, jak ta osoba teďkon má ten život, jak dopadla ve svém životě. Nějak z toho viní vás. Ale ta osoba to přeci nemá nikde černý na bílý, nemá to ničím podložení. Ale jeden z vás podepsal nějakou směnku, že? Už mi tam vyjíždí. No, tak tam jednoho z vás, tak tam už by to chtělo řešit.
A to je informace jenom pro jed... Pardon. To je jenom informace pro jednoho z vás. A... Jak říkám, nemá to celkově jakoby ničím podložený, jako až na tu informaci, co jsem teď dal jednomu z vás. Tak to nemá ničím podložený. To jsou nějaký fantas... To jsou nějaký, já nevím, fatamorgány, co ta osoba jakoby má, jo. Ale důležité je to, že ona se na vás vyptává, na jakém vašem okruhu, kde vy se pohybujete. A na to byste si jakoby měli dát na to pozor. Měli byste si víc chránit tady to, co jste konečně máte. Se vám tady splnilo tajný přání. Konečně jste tolerovaný, konečně do vás nikdo nehádáte se. Prostě konečně je to tak nějak volný, jo. Prostě teď jste konečně volný, teď si můžete dělat aspoň v rámci uvozovkách to, co vás baví, co byste chtěli. Máte více otevřených možností, konečně vám tam dá lepší nálada, větší pohoda. Nejste tak v strašném psychickém stresu, jako jste bývali. Takže opravdu, pardon, opravdu pozor na tohle tu osobu, jo, jenom. Já vám budu přát hodně štěstí, hodně síly a budu se těšit u dalšího výkladu zase někdy příště.